Je naprosto neuvěřitelné, že jsme dostali v rozmezí měsíce dva obrovské vysokorozpočtové seriály z pravděpodobně těch dvou nejpopulárnějších Fantazí světů. Ještě před pár lety by tohle bylo naprosto nemyslitelné, přičemž každý z těchto seriálů je úplně, ale úplně jiný. Rod Draka je prekvel seriálovému hitu Hra o trůny. Ovšem stojí tento prekvel za to a nabízí stejnou napínavou podívanou jako první série Hry o trůny, anebo spíše připomíná kvality posledních sérií. To si rozebereme v těchto prvních dojmech. Rod Draka nás přenese opět do západozemí a tentokrát necelých 200 let před událostí původního seriálu. Jak název prozrazuje, budeme sledovat vládnoucí Rod Draka, Rod Targaryenů. Je nutné říci, že pokud jste neviděli nikdy hru o trůny, tak proto, abyste si užili tento seriál, to není nutné třeba vidět a můžete si ho užít bez znalosti originálu. Odehrává se to předtím a nevyžaduje tu žádnou předchozí znalost světa. Podobně jako na začátku první série předchůdce, tu máme na první pohled království, které stojí pevně. Má svou silnou vládnoucí linii, nejsou tu války a rod stojí pospolu. Má to ale jeden háček. Současný král Viserys nemá syna, čili jasného nástupce, má pouze dceru a zároveň začíná mít příznaky nemilé nemoci. To jsou samozřejmě známky slabin, které se nepokusí využít jen jeho nepřátelé, ale jak jsme v západu zemi zvyklí, tak jeho spojenci a dokonce i nejbližší rodina. Naštěstí jeho žena je opět těhotná a i když má několik nepovedených těhotenství za sebou, tohle by konečně mohlo vyjít. Jak to celé ale nakonec dopadne, o tom bude celý seriál vyprávět. Z tohoto podle mě už docela silně vyplývá, že seriál se mnohem více podobá prvním sériím Game of Thrones a je tomu opravdu tak a jsem za to nesmírně rád. Není tu skoro žádný důraz na velkolepou akci, ale mnohem více na vztahy mezi postavama a jejich politické postavení. Co pro ně znamená, jaké nebezpečí to pro ně tvoří a kdo se toho pokusí využít, aby vyšplhal výše na politickém žebříčku. Hned ze začátku tu máme silně představené postavy. Král Viserys Targaryen, který je chycený uprostřed toho veškerého politikaření, se snaží být jak dobrým králem, tak otcem, manželem i bratrem. Avšak jeho okolí mu to úplně neusnadňuje a tak je chycený mezi věčným balancováním královských povinností s rodinou a přátelstvím. Toto postavení mu neusnadňuje ani jeho rodina a přátelé v královské radě. Všichni jsou to lidé s vlastními ambicemi, plány a cíly a motivacemi. Málo kdo myslí tedy čistě na samotné dobro království. Každý se snaží radit tak, aby tím co nejvíce prospěl sám sobě a král v tomhle samozřejmě musí tak nějak navigovat. Daemon je bratr krále, který je násilný, radikální a bohemský. Jedna z takových těch arrogantnějších neřízených střel. Ten by dosedl na trun, pokud by se královi nenarodil syn a král nejmenuje nějakého jiného nástupce. Avšak je to jedna z těch osob, která se opravdu na králování nehodí, i když po něm velmi prahne. Tato postava přináší celému ansáblu nevypočítatelnost a chaos díky tomu, že se nebojí sáhnout po nečestných praktikách a provokacích. Další hlavní postavou, společně s králem bych řekl tou nejsympatičtější, je jeho dcera Renira. Tato touží po důležitější roli, než být jenom královou dcerou, která se využije pro upevnění pozic skrze snětek. Chce se prokázat, že je užitečná a schopná princezna, která dokáže pomoci v těžkých politických situacích a která má navíc, než se jenom nechat provdat a rodit děti. Což samozřejmě ji i jejího otce dostává do těžkých pozic. Je velmi fajn, že i když každý politický hráč má svou jasnou agendu, tak ne každý to dává tak jasně najevo. U některých je to jasné od prvního pohledu, u jiných to můžeme vyčíst díky menším jemným náznakům. Čili některé postavy jsou vypočítavější a chytřejší než jiné, což přidává pořádné vrstvy a zajímavost této politické hře. Postupně se nám odhalují další hráči skrze celý seriál a každou epizodu této nebezpečné a opatrné hry. Ať je to hlavní rádce, se krále, a její manžel, současní Lenistři, anebo příslušníci jiných rodů. První epizody zatím spíše rozestavují všechny figurky na šachovnici, i když se tu odehrávají nějaké odvážnější tahy, tak stále nejde moc do tuhého. Seriál ale dle mě buduje a opravdu zajímavě připravuje půdu pro pozdější epizody a série, kdy politická situace vygraduje a postavy budou dělat čím dál tím. Důležitější rozhodnutí, které mají zásadnější dopas. A smyčka se pomalu kolem rodu draka začne více a více stahovat. Je třeba ale říci, že už tyhle náznaky jsou v těch prvních epizodách a autoři se zde neflákají a už nám to vytváří docela zajímavé situace a momenty. Tohle je zdaleka nejsilnější stránka seriálu, a pokud nejste do těchto věcí zabrání a nebavilo vás to na původním seriálu, tak se asi příliš nebudete bavit ani zde. I když osobně si myslím, že tohle politické intrikaření je tu povedeně zpracované a odvyprávěné, a měl by se do toho bez problému dokázat zažerat každý. Samozřejmě, fanoušci erkové zábavy se nemusí bát, že by západ do zemí ztratilo na svém ehm, šarmu. Ne, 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 ne. Najdeme tu brutalitu i nechutné krvavé scény, stejně jako sex, hromadu sexu a tak dále. Ze začátku jsem se bál, že to bude velmi prvoplánový prvek seriálu, že to je něco, co bylo v původní hře o trůny a tak to musí být i zde, avšak bez pochopení autorů, co to dělalo tak dobrým prvkem původního seriálu. A i když v úvodu zde je sex a brutalita bez hlubšího důvodu, myslím si, že to byl takový druh prohlášení a příslip autorů divákům. Ano, tohle je západ zemí, jak ho máte rádi a znáte a nebudete ochuzeni ani o tenhle aspekt. V pozdějších dílech totiž tyto aspekty podle mě pozvedou Dávají příběh seriálu. Například ve čtvrté epizodě je zde hned několik sex scén, ale každá má úplně jinou atmosféru, příběhový význam a důležitost pro postavy. Zatímco jedna dokáže být romantická a taková dychtivá, tak jiná dokáže být velice znepokojivá a nechutná. Tento kontrast je něco, co vás hnedka trkne do nosu a díky tomu ty scény více vyčnívají. Velkým tahounem při porovnání seriálu byl i fakt, že Rod Targaryenu měl hromadu draků, které tedy uvidíme v seriálu. A i když tomu tak je, nečekejte mnoho šílených scének z draky, spíše jich přirozené zakomponování do světa a k postavám. Za mě osobně je i dobře, že se to nesoustředí čistě na tyto levné triky, jako dát divákům vizuálně pěkné, zajímavé a akčně nabušené scénky, čistě jenom z draky, protože draci táhnou. Je to něco, co autoři klidně mohli udělat, ale oceňuji, že to neudělali. Miluji, jak se každá epizoda zatím soustředí na různé aspekty vládnutí, ať už je to rozkol mezi tím, co vládci chtějí a co musí, co se od nich očekává, nebo třeba téma čtvrté epizody, kdy vlastně nezáleží na tom, co se doopravdy stalo v danou chvíli, ale jak to bude vnímat veřejnost a ostatní rody a jaký bude celkově všeobecný pohled na tuto situaci. Je tento seriál bez problémů, nikoliv. Například osobně nejsem největší fanda vizuálu a teď se nebavím o místy slabších digitálních efektech, na kterých mi tolik osobně nesejde. Myslím hlavně obraz, který mi přijde tmavý, přesaturovaný a často dost nezajímavý. To je něco, co mi vadilo i na původní hře o trůny a tady se to vůbec nemění. Což je trošku škoda, protože to nenapomáhá k vizuálně zajímavým scenériím a scénkám a trošku to ubírá seriálu na nějaké poutavosti. Tohle je ale v celku malicherný problém vzhledem k parádním hereckým výkonům, povedené režii, zajímavým zápletkám a hlavně zatím to má dobrý scénář. A tak doufejme, že jim to vydrží a nedopadne to jako na konci původního seriálu. Konec třetího dílu ve mně zbudil trošku obavy, Damon se zde dostane do pro něj nepříjemné situace a nakonec to vyřeší pomocí boje a tak trochu dementního plánu a strategie. Já nemám problém s tím, když se ve hře o trůny objeví velkolepější akční scény, ale tle mě by neměly být tak nereálné, aspoň by měly obsahovat zajímavou strategii, a přičemž by určitě neměly vyřešit postavě těžkou politickou situaci, aspoň ne pokud je to takhle prvoplánový a jednoduchý plán. Jelikož to potom tvoří určitý druh plot armoru a podrývá to politickou linku, která následně nepůsobí tak významně, když ty postavy mohou nasednout na draka, vzít meč a vše vyřešit tímto způsobem. Zároveň to tak trošku ubíráte speciálnosti, která byla na prvních sériích Game of Thrones zajímavá to podrývání typických fantasy žánrů, kdy postavy by byly za podobné činy dost strestány. Tohle jsou příznaky chabější scénaristiky, které sežehly poslední série. Zatím je to jenom jeden moment, takže z toho nedělám moc velkou vidu a doufám, že nakonec tady toho nebude nějak moc a z těchto příznaků se nestane těžká nemoc, ale uvidíme. Mimo to vše, co jsem řekl v tomto videu doteď, nemám moc co zásadního seriálu vytknout nebo pochválit. Zatím je to podle mě velmi skvělé a určitě to doporučuju více než Rings of Power, které se ani po třech dílech nedokázaly rozjet, přičemž Rodraka si vás zaháčkuje už od prvního dílu. Dejte mi vědět, co vy a Rodraka, jak se vám seriál líbí, jak na vás zatím působí, jaké postavy jste si nejvíce zamilovali, nebo jaké herce si užíváte. Já si velice užívám Daimona jako Meta Smise, ale i Ranira je podle mě velmi zajímavá postava. Za to herec, který stvárňuje Visery, se mi stoprocentně nesedí do té role, neže by byl špatný herec, spíš jenom ta paruka na něm úplně nevypadá nejlíp. No, to by bylo všechno pro toto video a já nakonec děkuju všem úžasným členům. Pokud chcete, aby tyhle ty videa vznikaly dál, zvažte menší podpoření pomocí členství, které stojí pouze 30 korun a dostanete všechny výhody. Já teda děkuji všem úžasným lidem, kteří takto podporují tento kanál, protože bez nich by to nešlo a právě můžete vidět jejich jména. Samozřejmě musím i jmenovitě poděkovat různým členům. Je to Redio, Aquatam, Štěpana, Tomáš Herodek, Peter Cosplay Hat, Verněa 182, Chris Tara a Robert Pilát, ta největší legenda. Každopádně díky moc vám všem za sledování, že jste to dokoukali až sem, a uvidíme se někdy příště. Zdarec!